Zdravím všechny, udávazná pevnost a já jsem to vítám u prvních novinek z Minecraftu 1.12 a konkrétně tedy snapshotu 17v06a. Ano, už v prvních novinkách přibyly nové bloky. Koukáte se na ně a říkáte si, co to sakra je? Ale jo, vypadá to opravdu hezky. A hned si ukážeme, jakým způsobem tyhle bloky můžeme získat a dát si je do Minecraftu. Tady vidíte klasickou vlnu, v porovnání tady s těmi ostatními bloky. A jde o to, že tyto bloky byly úplně opraveny. Dokonce i ta vlna má nové barvy, sami to vidíte, že je prostě taková zářivější. Jinak byste viděli, hardened clay je úplně něco jiného. A můžeme si to ukázat tady, že jo. Že ty bloky fakt opravdu nejsou stejné. Tady to vidíte sami, že tady je ta oranžová, že jo, klasický ten clay. A tady máme ten nový blok. Je taková tmavší ty clay, no. Každopádně, teďka si můžeme ukázat, jakým způsobem získat tyhle bloky. Například tady máme white concrete powder. Pokud si teda myslíte, že tohle je obarvaný písek, tak nejste opravdu od toho daleko. A můžeme si tady ukázat, jakým způsobem se dá vykraftit. Vykraftit se to dá pomocí 4 písků a 4 štěrků a nějakého barviva uprostřed. Můžeme si to zkusit tady udělat. Takže já dám na moje barvivo k sobě, dám si tady sand, bych měl teda písek. A dám si nějaký gravel a my si půjdeme nějaké ty nové bloky vykraftit hezky. Takže jednoduše prostě dáte 4 písky, 4 gravely a barvivo uprostřed a máte to. Tady tyhle věci můžete taky přihazovat různě. Zkusíme, jestli může fungovat i to přehození barviv, vidíte, funguje to. Ale podle mě nejlepší, když to zapamatujete, že budou prostě 4 písky nějak u sebe, 4 gravely a prostě nějaké barvivo uprostřed a obarvíte si píseček. Tímto způsobem získáte tady tenhle červený píseček. A teďka se ptáte, jakým způsobem získat tenhle tmavý. Ano, můžeme si to hezky ukázat. Půjdeme tady k vodě a ačkoliv se říkáte, že to je úplná blbost, tak jednoduše hodíme do vody a bude takovýhle. Takový blok si potom krásně vytěžíme v survival modu. Vidíte, máme tady ten red concrete a tímhle způsobem získáme tedy ten nový blok, červený. Teďka se ještě říkáte, to je tohle bloky, že jo, tady tyhle krásné, ze kterých se dají dělat tyto krásné útvary. Když vlastně vezmeme tenhle blok a budeme chodit takhle dokola, tak si můžeme vytvořit aj něco krásného, že jo, tím jak se natáčím, tak tím to takhle se playstuje, že jo. Jo, jenom nám tady začíná zase noc, tak to jenom trochu přepnu. Den je opravdu hezčí na ukazování novinek. Jinak koukáte se sami, že ty ornamenty jsou opravdu luxusní. Zde máte tedy bílej, oranžovej, že jo, tady tenhle magentovej. Tady máte nějaký modrý, žlutý, zelený. No barvičky poznávat umíte sami, ale co je třeba zaujalo, je tady tenhle černý. Ten černý vypadá opravdu luxusně, jak když by to bylo nějaký Nether Palace nebo nějaké takové. Tady tenhle vypadá zase takový romantický a já nevím co všechno, tenhle vypadá tak akvaticky a podobně. Rozhodně, jako na architekturu, ty bloky budou opravdu užitečné. Jo, pevnosti, jakým způsobem tyhle bloky získáme? Tak, teďka na tuhle dobu všichni čekáte. Budeme potřebovat pec a nějaký matroš, co vypálíme, tak tam příklad uhlí, že jo? A teď se nechte překvapit, ale ano, orange hardened clay bude na to, abychom ho získali. Jednoduše prostě vypálíme tady ten hardened clay a získáme tady tohle. Tady tohle, pardon. Kde jsem to rozkopal. Tady tohle. Získáme nějakou speciální kostku, která se jmenuje prostě orange glazed terracotta. Prostě jsou to nějaké terakoty. Tady hezky už vidíme právě ten výsledný blok. Ale vypadá opravdu luxusně, líbí se mi. A jsem si jistý, že v architektuře bude rozhodně jako nějak využitelný. Takže tu máme první novinky, které se nás týkají. A to nové bloky. Ale to samozřejmě není všechno, co přibylo. Můžeme si ukázat další novinky. Jak už jsem vám ukazoval v takovém svém ukázkovém videu, co by v té 1.12 mohlo být, tak opravdu jsem měl pravdu s tím, že stejně tak jako netherrack nekonečně hoří, to samé teda i s magma blokem již nyní. Většinou oheň, než se to uhasí, trvá nějakou chvilinku. A můžeme si to ukázat třeba na nějakém bloku, abyste viděli sami, že zhasne dřív a že vám tady nekecám nějaké nesmysly. Jakmile prostě zhasne ten blok vpravo, tak uvidíte jasně, že tyhle dva bloky už jsou tady nezhořitelné. Že ten oheň neuhasí sám. Takže si chvilku počkáme, že se nám tady uhasí ten oheň. Já myslím, že to nějak dlouho nebude. Dávám tomu tak 3 sekundy. Už zhasni, prosím tě. Vidíte? Zhaslo to samo a tyhle bloky nekonečně pořád hoří.
Takže ono, jak říkají autoři téhle hry, oba dva tyhle bloky budou nekonečně hořet. Dále jsem vám říkal novinku ohledně saveování inventáře. Co to vlastně znamená pro nás v Creative Modu? Tak jednoduše, tady mám například 64 magma bloků a já dám Ctrl 1 a tímhle si uložím tuhle věc. Teďka to celé vyházím a dám Shift 1 a obnovil se mi vlastně ten inventář, ten hotbar. Takhle si můžete uložit až 9 těchto hotbarů. Myslel jsem si, že to je jen pro ten jeden blok, ale jak sami vidíte, tak je to pro všechny. Takže zkrátka Shift 1 mi obnoví tady tohle, protože jsem si to uložil jako Ctrl 1. Pokud bych měl prázdný inventář a dal bych Ctrl 2 a dal bych potom Shift 2, tak se mi tam nic neobjeví, protože je prázdný. Takovým způsobem také můžeme ten inventář si mazat. Třeba si tady vezmeme to jídlo a dáme Ctrl 3 a uložíme si právě to jídlo. Pak dáme, že ho smažeme si to, budeme tady mákat s těmahle kostkama a pak si řekneme, zase spotřebuju to jídlo, tak dám Shift 3 a mám tady ten inventář, jakoby ten hotbar uložený. Takže to je taková další novinka na zrychlení těch kreativ staveb, protože navíc, když zde přibylo tolik bloků, tak aby se tady jednoduše zdal stavět, třeba když budete chtít jenom stavět z růžové, tak si tam navolíte samé růžové bloky a podobně. Ale jako je to opravdu luxusní update a ty bloky se mi rozhodně líbí. Vy diváci, mi napište tam sami, jak se vám tady tyhle bloky zamlouvají a na co byste je použili, třeba tady tenhle hnědej, jo. Vypadá opravdu zajímavě, jako jak někam do kostela. Jako, mně se to fakt opravdu líbí, vypadá to fakt hezky i na ten pohled. A jsem si jistý, že Minecrafty to určitě využijeme, třeba tady tenhle blok, to je tež tak pěkný. Si představte, že budete stavět a potom tam dáte okolo, já nevím, lapisy okolo toho modrého. Bo já nevím, co za stavbu z toho postavíte, ale prostě nějakým způsobem nakombinujete ty stavby a vytvoříte nějaké překrásné architektonická díla. Takže abychom to zkrátka hezky zhrnuli, máme zde takové nové písky, které můžeme barvit, namáčit do vody, či popřípadě vysušovat, hardenet klej ještě více a dělat z nich těchto krásné bloky. A také ty novinky, které jsme si už ukazovali. No, to by bylo pro dnešní video všechno, já se s vámi loučím, doufám, že se vám tyhle novinky líbily, a pokud ano, rozhodně zapojte na like, odběr či sdílení, a já se vás budu těšit u dalších videí, tak zatím, ahoj! A teď to jdu všechno počořit, se hodí ty takové bloky. Every brother is caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.